Pozor, tahle stránka je jen pro osoby starší 18 let, takže žádný děcka. A hlavně, jestli se rozhodnete na stránku něco vložit, tak myslete hlavou a berete to čistě pro zábavu a ne jako investici. Další CSK, vítám vás u dnešního videa, dneska si otevřeme pár beden na stránce CSGO Cases. Na stránku se dostanete odkazem dole v popisku a při zadání mého revkodu WAIKO dostanete 1 euro zdarma, tak hodně štěstí. Jdeme na to, držte mi palce. Zkusíme vytáhnout dneska z nějaký pěkný skin. Nemám asi nic extra, co bych dneska chtěl upřímně tahat. Nemáme ani takový budget, jako jsme měli minule, ale furt máme dost peněz. Tak zkusíme prostě něco vytáhnout a uvidíme. No. Aquamarine není špatný, ale mohlo by nám to aspoň vracet to, co do toho dáme, že ano. No, zatím jsme jako docela z profitu. Ale necháme si zase skiny na nějaký upgradey. Nebudeme to nějak hrotit dneska. No, tak tahle bedna nám vůbec nepřeje. Tak se vrátíme zpátky a otevřeme si něco jiného. Mohli bychom zkusit nějaký levnější bedny, kdyby vás třeba zajímalo, co z toho bude padat. A zatím jako nic moc. No, budeme otevírat, dokud nám něco pořádného nepadne. Prostě pokud nám dneska dojde štěstí, tak zkusíme upgrade. A tam by to štěstí mohlo být. No, ten aut už má trošku lepší cenu než ta bedna, ale furt je disprofit. Prostě dneska vůbec nemáme štěstí. Utrácíme prachy a nic nám to nenese. Zůstaneme fakt u těch nižších bednách a zkusíme, co z toho padne. Tady jsme profitu euro, což není špatný na to, kolik stojí ta bedna. Tady je menší disprofit. Tady je to tak jako menší disprofity, ale zatím to není nic extrémního. V těch dražších bednách je to prostě buď a nebo no. Tady to je možná už jako víc disprofit, ale furt nic hroznýho. No. Tak teď už nás to drží furt jenom dole. A zase nahoru. Tady 2000 za 4 eura, to je pěkný, takovýhle bedny. Zkusíme tu covert caseku. To bude jaký rychlejší, svižnější video, aby jsme se nezdržovali. Nechci to nějak natahovat. A? Tady to vypadá slibně. MK X-Ray. A ještě to. Agent. Ten upgrade si myslím, že by nás mohl jako zachránit. Tak, dobrý. Cyrex MK za 80. To je krása. Tady je zase velký disprofit. Ale tahle bedna nevypadá špatně. Nebo aspoň s ní padá něco rozumného. Tady agent za 100 dolarů. Krása. Přejdeme zase na jinou bednu. Otevřeme si knife bednu jednu. Shadowdaggersky klasicky. Když si necháme, do těch 130 posledních dolarů si otevřeme něco. Tady si můžeme třeba dvakrát otevřít tuhle bednu. Zkusíme love bednu. Vypadá jak hezky, růžová, to by nám mohla přinést štěstí. No, a nebo ne. No, tak. Zatím nejsme z disprofitu, malinký profit. Furt v pořádku. Ale jako... No, ten... Flip knife tam byl, no. Ten tam mohl padnout. Cortex. Krása. To nevypadá až tak špatně s touhle bednou. Ale už si to necháme, otevřeme to znova. Končíme, jdeme na upgrade.
Tak jo, trošku jsem vyčistil inventář, jsem zpátky. Trošku to zrychlíme, ať tady u toho nejsme do nekonečna. A budeme doufat, že nám něco padne. No nic, tak u tohohle videa jsme všechno projebali, takže moc děkuji všem, co se dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr a zvoneček a napište mi do komentáře, jakou bednu mám otevřít v příštím videu. Zdarec.